Ahoj lidi, takže zdravím po delší době. Máme tady jedno videjko o koně Electric. Kde pak ji máme? Někde bude. Zkusíme se na ní podívat. Honda Electric 2022. Je to zajímavé vozidlo české výroby, v tomto případě Nošovice. A měl jsem tohleto vozidlo čest používat, teď je to prakticky rok. Jeden rok a na je to něco kolem 10 000 kilometrů. Tenhle ten model předcházel Tesla S, který jsem měl z roku 2015 a kterou jsem jezdil déle než 5 let, takže po nějaký odstávce, kdy jsem nejezdil vůbec, jsem se vrátil zpátky k elektrickému vozítku. No a Kona byla pro mě volba, protože měla poměrně málo najetých kilometrů, když jsem to pořizoval někde kolem 44 000, byla 4 roky stará, to znamená byla ještě v tovární Hyundai záruce, který poskytuje 5 let, měla zajištěnou konektivitu, no a má samozřejmě záruku na akumulátor, což pro mě bylo zásadní. Vozidlo, když se podíváte, tak je tak trošku laděné jako SUV, kdybychom to změřili, tak má poměrně vyšší světlou výšku a v zásadě je to velice pohodlné na nastupování a na vystupování, takže mě to auto oslovilo už jenom tímhletím, kdy jsem u toho modelu S byl celkem zvyklý na to, že v zásadě jsem se vždycky přidržoval a je to sportovně laděný auto, takže vždycky do něho vystoupíte, nastoupíte, když vás bolí trošku nohy nebo jdete svitka, máte unavený nohy, tak je to složitější. Takže Kona v tomhletom absolutně neurazí. Když se podíváme, tak na té koně v podstatě je jedna zajímavá věc, respektive nevím, jestli zajímavá, a je to v podstatě velikost kufru. To znamená, ten, kdo se s tím nějakým způsobem nedovede smířit, jako jsem byl třeba já zvyklý z toho SK, tak jak vidíte, ten kufr je poměrně limitující. Na druhou stranu nemůžu říct, že bych si na tom po roce jezdění nemohl zvyknout. Zvyknul jsem si na to celkem rychle, prostě člověk nechá doma, který sebou vést nepotřebuje. Já jsem běžně vozil v autě profesionální autolékárničku Lana, nějaký kabely na nabíjení třífázový, třeba o 20 metrech, nářadí. Takže svým způsobem jsem uspůsobil to vybavení toho vozidla. V té Koně jsem měl papírovou krabici, ve které jsem vozil všechno nezbytné, co jsem prostě na ty cesty nějakým způsobem potřeboval. Takže pokud vás, přátelé, neurazí kufr, kam se vejde úplně pohodlně nákup, ale na nějaký jakoby ježdění do zahraničí to úplně není, tak by Kona mohla být jako dobrá volba, protože přestože je to auto, se kterým se vlastně dneska loučím, to auto tady natáčím u nás v Kuřimi a vezu ho kamarádce, předávám ho, domluvili jsme se na tom, že si ho koupí, protože pro mě už ta etapa prostě skončila, já už zase nějakým způsobem budu pokračovat dál v Teslím životě a on to vám třeba natočíme video nějaký pozdějiš, tak Kona rozhodně neurazí a myslím si, že je zajímavá volba. Samozřejmě druhá věc, co může být problematická, je, jak se v tom autě sedí větším lidem. Jo? Takže když se podíváme, tak jako prostě jako dveře zavřu, ale jak vidíte, tak kolena tady mám jakoby narvaný. Je to teda denní teďko s důsledkem toho, že samozřejmě ta přední sedačka je posunutá u řidiče na maximum, takže pokud řidič nějakým způsobem se domluví a s tím, kdo jede za ním, nebo se to auto poskládá, jak si dovedu představit, že to je auto pro rodiče a menší děti. Nicméně jako auto pro 4 chlapy na vejlet nebo pro rodinu s dospělýma dětma za mě
Úplně asi ne. Je to prostě znát, když se ta Kona dá vedle té Tesly, tak ty auta jsou nepoměrně prostorově jiný. Kona samozřejmě ztrácí svou jakoby šířkou, je to užší auto, i dílkou, je to kratší auto. Nicméně toliko asi k tomu, co bych zmínil za negativa. Když se ještě kouknete, tak v podstatě nějakým způsobem standardně uspořádaná palubní deska. Samozřejmě elektrický auto, který když se podíváte a budeme to zase porovnávat nešťastně s Teslou, tak má spoustu tlačítek. Ale projdeme si, řekneme si. Takže za mě to jsem asi zmínil nějaký ty negativní stránky věci. Nicméně teď asi superlativa. Ještě bych vám možná mohl tady otevřít. Když už se teda bavíme o exterioru vozidla, ať se na to můžete pořádně podívat, tak se můžeme podívat pod kapotu, jak to vlastně vypadá pod kapotou, protože to auto nemá standardně jakoby frank, jo, vidíte to, nevidíte to, je to klasický oprus, prostě člověk si otvírá motorový prostor a abyste si tam dali tyčku, že jo. No. Takže tyčku jsem tam nainstaloval, omlouvám se, že nebyly záběry, takže v podstatě tady je to klasická elektromobilní záležitost, kdy v podstatě tady máme 12V baterku, 45 Ah jako pomocný akumulátor, nějakou chladící kapalinu, brzdovou kapalinu a co nás zajímá, tak ostřikovače, kam se dolívá, samozřejmě ještě pojistkový pouzdro. Takže klasický uspořádání, elektromotor, Kona Electric 2020, hnaná jenom jedna náprava, v tomhle případě předokolka. To znamená, není to na nějakou extrémně velkou sportovní jízdu, ale překvapivě to vozidlo neurazí v tom, že by se s ním nedalo nějakým způsobem rozumně jezdit. Tím myslím rozumně do provozu, akcelerace, rychlé zrychlení do křižovatek, to všechno Kona krásně zvládne. Já jsem jí říkal Dona Koňa, protože jsem ji měl opravdu rád. Vlastně jsem jí za ten rok propad a čím déle jsem jí měl, tím víc jsem vlastně oceňoval asi její hodnotu nebo její výhody, kdy v podstatě jako extrémně dobrá věc na tomhletom autě je spotřeba. Přátelé, přísahám, že jsem zvládl s tímhletím autem jet i za 80 až 90 W na kilometr, jinými slovy 8 až 9 kWh na 100 km, což je extrémně nízká spotřeba. Pokud jsem si zapnul klimatizaci, neomezoval jsem a jezdil jsem standardně v tom provozu, tak není problém dostat se na spotřebu kolem 13-12 kWh na 100 km. 15 už je pro tohleto auto moc. Je to daný tím, že Dona Koňa je velice o hodně lehčí než Tesla, když to budeme srovnávat, a v podstatě to vozidlo, jakmile nevezete váhu, tak se to na té spotřebě projeví. Další věc, já jezdím v podstatě většinou sám, maximálně jezdíme ve dvou, takže v tomhle ohledu je to samozřejmě taky znát, než když to auto nalámeme plný kuframa a plný výbavou. Takže to je k nějakým základním parametrům. Když se budeme podívat blíž, tak v podstatě to, co vám prezentuje, poměrně pěkná, příjemná, taková tmavě šedá metalíza. Tohle to konkrétně auto má teď je to nějakých 55 000 kilometrů. Je to ve výbavě premium, to znamená, je to úplně ta největší výbava Kony, kterou si dovedete představit, a zároveň teda Hyundai dělal to, že u té Kony vyráběl ty vozidla v dvou akumulátorových verzích. Tahle tam má akumulátor o teoretické velikosti 67,5 kWh, ta praktická je 64 kW. A když bych to nepředčítal z nějaký EV databáze,
tak reálně s tím vozidlem jste schopni ujet něco kolem 480 km a 450 km dálničního provozu, takže moje klasická cesta z Prahy, respektive z Kuřimy do Prahy, a to znamená z Brna do Prahy téměř, tak úplně v pohodě v Praze přes 50% zbývajícího akumulátoru. Takže úplně pro mě neuvěřitelný svět, kdy jsem s Teslou S 2015, těžký auto, jezdil běžně kolem 20 kW, 25 kW, v zimě i dokonce 30 kW na 100 km. Bylo ještě klasický starý odporový topení a opět tady Kona Electric 2022 neklame tím, že už má instalovaný tepelný čerpadlo. Takže je to vozidlo už trošku jiný generace a pracuje se s tím mnohem lépe. Jo. Tady, když se podíváme na záběry, tak samozřejmě je tady spousta čudlíků, tlačítek, dalo by se říct, že někoho, kdo přijde z Tesly, to může až prakticky vyděsit. Když to vezmeme a rozdělíme to, tak samozřejmě nastavení, sklopení světlometů, osvětlení palubní desky, HUD display, tenhle premium verze má výsuvný HUD display a nastavení automatického odemykání nabíječky, držení v jízdních pruzích, vypínání ASPčka na volantu nechybí, vlastně ovládání rádia, nastavení hlasitosti, později nastavení infotainmentu, můžeme takhle pěkně zapnout. Poslouchejte, není to krása, vlastně nám kromě toho pípání zazněla konní znělka, která teda je jedna z věcí, co na tom vozidle fakt nesnáším. Fakt nechápu, proč inženýři v Hyundai při každém zapnutí a vypnutí auta vám tam dávají znělku. Pochopil bych to, kdybych si mohl uživatelsky tu znělku vypnout, ale ono to nejde. Ono to prostě nejde. Proč? A protože v podstatě někdo řekl, že to je standardní bezpečnostní nastavení. Zároveň teda, když to ještě jednou vypnu, poslechněte si, loučící se znělka. Ještě jednou zapneme Konu. A podívejte se potom v podstatě, když s tím autem budeme chtít potom jezdit, teď se mě to nepodařilo na tom displeji vyvolat, tak další nesmysl, který tady inženýři z Hyundai vymysleli, je vlastně potvrzení o tom, že jsme se seznámili, že budeme jezdit bezpečně a dodržovat pravidla a předpisy. To je další věc, kterou mi jako hlava úplně nebere. A vlastně jediná výhoda toho je, že na tom infotainmentu vy máte možnost tu hlášku ignorovat a ona po nějaký době sama zmizí. Kdybychom ji měli po každý potvrzovat při tom ježdění, jako proč? Tohle prostě nechápu. Proč? To je úplně zbytečná vlastnost a funkčnost a vlastně celý ten chime a celý to pípání tady toho auta, to jsem opravdu neměl rád. Neměl, to mi chybět nebude, to je důvod, proč přecházím na Teslu. Tady, když se teda podíváme, tak tady máme možnosti nastavení vlastně vzduchotechniky, klimatizace, automatika, ventilace a tak podobně. A co je na tomhle autě taky zajímavé, je vlastně ovládání, to, na co my Tesláci jsme zvyklí na pravý páčce, a to je ovládání dopředu, dozadu, neutrál, případně parkovací brzda. Ticho už, to je hrozný. Tak, parkovací brzda elektrická není nutný používat pokaždý, protože při parkovacím režimu v parkovačce to má vlastně blokovanou tu nápravu, ale do nějakého průčího kopečka parkovací brzda úplně špatná není. V neposlední řadě vlastně nastavení režimu jízdy, ukážem si vyhřívání volantu, ano, Kona Premium má vyhřívaný volant, režim Auto Hold, to znamená držení brzdového pedálu, parkovací asistent, co je na tomhletom autě moc příjemný, je vyhřívání sedaček, ale zároveň i funkce ventilace sedaček. Když se podíváte, sedačky ve výbavě Premium mají perforaci, takže na ježdění v létě je to velice sympatické a příjemné na jednu modrou nechat si profukovat sedačku, přijde to celkem hot. Tak, když se potom podíváme, ještě tady má Hyundai pěknou nabíjecí schránku, je to v podstatě úložný prostor, kam si podívejte, můžu strčit mobil, když budu mít zapnutý auto a bude mi v podstatě bezdrátově to dobíjet mobilní telefon.
Co v tomhletom případě inženýři z Hyundai moc dobře nevymysleli, je chlazení té schránky v okamžiku, kdy to zavřu. To znamená, kdy ten mobil tam v podstatě jako uzavřu po ten kryt, tak se ten mobil samozřejmě tím bezdrátovým nabíjením hřeje. Nemá to tam žádný profukování, nemá to tam žádný chlazení, ten mobil po hodině bude horký jak brigeta. Nemluvím o tom, že iPhony mají a možná i Samsungy a další jiný telefony ochranu proti přehrátí, takže to může skončit tím, že se vám ten mobil prostě upeče a vypne. Takže za tohle to bych body nikomu nedal, ale když teda jsou chladnější dny a není to takový teplo, tak fajn, QIčko je prostě člověk na to nemyslí. Tady USB port nabíjecí, ten lze připojit pro Apple Car nebo od Google Car, to znamená kabelem si propárujete mobil přímo se zařízením, promítáte si obsah v podstatě mobilního telefonu přímo na infotainmentu. Já ještě trošku povylezu a ukážu vám tady tunel. Toto je Kona tunel, který v podstatě je vyvýšený. Je tady takový snížený prostor, on bude jako velice špatně vidět, ale teď jsem ho nasnímal. Tam jsou v podstatě 12V zásuvky, jedna 180 W, druhá není 12V, je to přímo USB, klasický Ačko, high power, můžete tam nabíjet mobil. Jo, je to vlastně tady v té konzoli. Ta konzole není úplně špatná, člověk si o to rád opře ruku, ale na druhou stranu my dlouhý kluci, já mám třeba 184 cm, to koleno se mi tam tlačí a já mám prostě radši auta, kde si můžu tu nohu tak nějak jakoby dát do prostoru a kde mě potom nebolí, jo. No problém je, že to člověka samozřejmě zabolí. Takže to vlastně k nějakým jakoby výhodám. Když se ještě podíváme, já tady mám batoh, tak samozřejmě klasicky dělený sedačky 2:3, to znamená sklápíme 2, je tady i ta vychytanost, když si potřebujete dát pití nebo si odložit ruku, tak vzadu děcka si můžou sklopit pod ručku. Co to nemá, je vlastně ten tunel na dlouhý předměty. V okamžiku, kdy se vozejí dlouhý předměty, tak v kufru jsem to realizoval tak, že jsem disconnectnul, odpojil tady to plato a případně dlouhé profily jsem jaksi instaloval dovnitř vozidla a v podstatě tak až k spolujezdci, aby se mi tam vešla nějaká lišta nebo něco delšího. Takže to je, co se týče zavazadlového prostoru. Ještě co jsem vám neukázal, je tady úložný prostor, ne, že tu není, on tu je. To znamená, je tady takovýhle platíčko, kam se vejde nějaká nabíječka, v tomhletom případě opravná sada na pneumatiky, tažný hák. A ještě tady máme samozřejmě schovaný, když se podíváte, červený peky, tak to jsou samozřejmě povinné výbavy, lékárničky, trojúhelníky, lana, rukavice, co se hodí a nějaké věci. Takže úložný prostor tam ještě nějaký jakoby je. Dovedu si představit, že v okamžiku, kdybyste jeli na nějakou delší dovolenou, můžete to dát pryč, získáte hlubší kufr, můžete si tam ty věci jakoby naskládat podle vůle. Takže toliko asi ke kufru. No a toliko asi základy ke koně. Abychom to ještě doprošli, protože předmětem tohoto videa určitě není do detailu popisovat nastavení a funkce vozidla, tak se ještě koukneme na nějaké základní věci, potom co odezní znělka tady vlastně v konfiguraci. A co je u toho auta zajímavý, já se zase pokusím to takhle nějak zabrat, abyste to viděli, tak v okamžiku, kdy si přepnu jízdní režim, tak se mi mění samozřejmě i na displeji grafika. Ty jízdní režimy jsou Eco, potom komfort, potom sport. Sportovní režim v podstatě vám nedává žádný omezení, zatímco Drive Eco Mode je nastavený na to, aby vám nějakým způsobem pomohl dosahovat v podstatě těch rozumných spotřeb. Já jsem si na ten Eco Mode drasticky zvykl,
ještě má Kona EcoMode Plus. EcoMode Plus se vyznačuje tím, že vám ještě limituje vlastně maximální rychlost na 80 km/h, takže s EcoModem Plus se skutečně spořit dá, ale už se s tím jezdit opravdu nedá. U elektriky myslím si, že každý, kdo jezdí a ten, kdo zvažuje, jestli by jezdil, tak u elektrického vozidla je to o tom, že chcete mít dynamiku do křižovatek, chcete mít možnost předjet nějaký auto, když je to potřeba. Nechcete nutně jako trásat ty silnice, ale ten výkon tam je a když vy ho potřebujete, abyste urychlili tu dopravu, abyste vyřešili nějakou dopravní situaci, tak na elektrickém autě je prostě pecka to, že to využít můžete, když na to vyjde, když na to přijde. Takže určitě v Eco modu se to dá, v tom sport modu je to značně ostřejší, dynamičtější a v zásadě je to potom na každém, nicméně u těch režimů jízdních, tak tam se v podstatě liší ta grafika toho infotainmentu, té palubní desky. Co bych tady zmínil u toho auta, tak je v podstatě režim tedy držení vozidla na jízdu v pruzích, držení auta v pruzích. Bohužel inženýři z Hyundai usoudili, že je důležitý vám to při každý jízdě zapnout. To znamená, ta volba pokaždý, když nastartujete auto, je aktivní. Pokud ji nechcete, musíte ji vypínat. Je to určitě dobrá bezpečnostní funkce, nicméně pro silnice, kde nejsou úplně čáry, nebo kde chcete jet trošku jinou trajektorii v podstatě toho nájezdu do nějaký zatáčky nebo křižovatky, tak to auto se s váma prostě pere, snaží se vás furt jako podle svýho držet v nějakým jakoby jízdním pruhu. A pro mě pro delší cesty volba, kterou jsem nevypínal, určitě dobrá, ale pro nějaký takový to jako normální ježdění, kdy potřebuju prostě jet na nákup nebo něco zařízit, kuřím Brno, tak mě to nepřišlo úplně úžasný a musím říct, že jsem si to vypínal. Jako uživatel bych uvítal, kdybych měl tu možnost si to prostě vypnout a kdyby si toto auto pamatovalo, jo, prostě nevím. Ano, vím o tom, že jsou tady evropské regulace, vyhlášky, že je nutnost ty věci někdy dělat tak a někdy tak, ale přijde mi to, že je to jako tragický, když ta technika nad tím uživatelem vítězí a vy nemáte jako uživatel možnost si to nějak přenastavit nebo zvolit. Takže v tomhletom smyslu úplně tahle ta funkce dobrá, ale dobrý sluha, zlý pán. Samozřejmě auto má možnost nastavit tempomat. To v podstatě se aktivuje pomocí tohohle tlačítka na palubní desce Mode. Když se podíváte, co to udělá, teď to neudělá nic. Jo, dělá to, i když nejedeme. Zobrazuje se tam cruise, což je v podstatě adaptivní tempomat, zobrazuje se tam limit, to je druhý mod a to je maximální rychlost. To znamená typicky na radary dáte limit 50 bez ohledu na to, jak držíte plyn, jedete maximálně 50 plus minus kilák 2, to auto si to nějakým způsobem koriguje. No a na té palubní desce vpravo, co vidíte, tak to je indikátor samozřejmě naplnění baterie. Já auto předávám, takže v tomhletom případě ještě pojedu do Brna, vyjedu nějaký kilometry, takže jsem včera dobíjel 100%. Dojezd aktuálně kalkulovaný 485 km. Vlevo ty ukazatelíčky, tak to je v podstatě informace o tom, jak moc konzumujete výkon elektromotoru a to je nahoře ten power a dole ten charge, to je opět zase jak moc rekuperujete. Jo, když jsme u té rekuperace, parádní věc, musím vám říct, co na koně miluju a co Tesla nemá. A fakt tohleto inženýři z Hyundai udělali dobře. Přátelé, nevím, jestli se mi to povede, je to dneska moje první video a tak trošku se učím ovládat, ale když se podíváte, tady pod volantem jsou takzvaná pádla. Zastánci a milovníci Škody Octavie RS a podobných jiných sportovních vozidel mi dají určitě za pravdu, že každý dobrý auto má mít pádla. No a k čemu vlastně úkony ty pádla jsou? Na to, abychom si naspídovali výkon a zařadili nebo podřadili? Ne, přátelé. Pádla Hyundai instaloval pro ovládání intenzity rekuperace a řeknu vám, že je to pecka.
Když bych to měl jako uživatel, který prošel Tesly a klonu, zhodnotit na Tesle v podstatě intenzitu rekuperace, volíte tím, jak moc uvolníte plynový pedál, to znamená akcelerační pedál, plyn, úplně to pravý, co každý z nás mačká ideálně pravou nohou. No, i když nevím, možná to někdo mačká levou nohou, tak když tak mě dejte do komentářů informaci o tom, jestli někdo z vás mačká levou. Každopádně u klasických elektroaut většiny teda, abych byl přesný, tak se ovládá v podstatě ta míra rekuperace tím, jak moc uvolníte ten plynový pedál. Když ho pustíte úplně, rekuperační účinek je maximální, při částečném uvolnění tam v podstatě vy udáváte nějaký poměr. No a Kona si řekla, že to nebudeme řešit plynem, ale řešíme to tady těma pádlama, to znamená na levém pádle se v podstatě přidává účinek intenzity brždění rekuperací a na pravém pádle se ubírá. A je to jízdně, přátelé, naprosto geniální věc. Já jsem z toho opravdu nadšený, protože v okamžiku, kdy potřebujete plachtit nebo potřebujete nějak intenzivně řešit a vychutnávat si ten zážitek z té jízdy, tak to vám Kona s pádlama umožní a vlastně si narekupujete, přidáte si kopeček víc klesá, ještě víc přidáte, ubíráte a v podstatě si to tak jako můžete řidičsky užívat. A možná to tak nemáte, možná to tak vnímám jenom já, ale zajímalo by mě to, kdo jiný třeba s tím má zkušenost. A mně tohle to přišlo jako perfektní věc a je to věc, po který se mi naopak bude jako stýskat a samozřejmě Tesla jde cestou minimalistickou. A páky se tam nehodějí, když, kdo ví, když se podíváte na aktuální model Tesla Y Juniper Performance, tak vlastně oproti předchozím verzům faceliftovaný trojky to už má zase zpátky teda páčku na blinkry, aspoň, děkujeme Elonovi. No nicméně by tam asi pádla neuspěli, ale oni jsou tak jako hezky umístěný, tak jako když držíte ten volant, tak jako pěkně ergonomicky člověk si tam položí ruce a pádlama má možnost v podstatě ovlivňovat to, jakým způsobem si vychutnává tu jízdu. Tak, já se omlouvám, já ještě jenom dojdu zavřít tady naši haubnu, protože se mi to teď úplně nehodí. Takže tady jsme si asi všechno řekli, je to teda hrubě manuální práce, zvlášť když máte jako já kameru v ruce. Mimochodem dneska se píše 7. září 2025. Já se jmenuji Vašek Henzel a pro internet jsem si zvodil přezdívku Elektrogeek, protože mě zajímá všechno, co se týče elektriky. Jsem radioamatér a elektrické auta miluju už řadu let. Vlastně jezdím elektrikou od roku 2018, takže to není úplně pár měsíců. A jsem tak nervózní a omlouvám se i za ten začátek toho videa, že jsem se nepředstavil, protože tohle je úplně moje první video. Úplně první natáčení na můj YouTubeový kanál, který jsem se rozhodl založit a mám nějaký esa v rukávu a nápady, co všechno bych vám rád řekl a ukázal a budu rád, když mě budete sledovat a když mě třeba nějakým způsobem aspoň kuráží a nějakou zpětnou vazbou ideálně rozumnou podpoříte v tom, abych se věnoval téhletý činnosti, protože si hraju s FVEčkama, se solárními elektrárnama, baterky si stavím, a pájíme různé elektroobvody, řešíme nějaké věci v IT typu DevOps, Linuxy a podobné věci, takže si myslím, že těch témat máme víc, tak to se omlouvám všem sledovačům za malou vsuvku. Máme zavřeno a můžeme se teda podívat na Konu vevnitř a můžeme někam vyrazit, aby to nebyla taková nuda. Takže zapneme si Konu, jo, to já jsem ji měl zapnutou, tak to je docela vtipný. Tak znova si ji zapneme, slyšíte uvítací animaci, jsem neunikl, stejně tak jako jsem neunikl už dneska asi po 4. hlášce, že mám dávat pozor na provoz. Můžeme si tady nahodit klimu, můžeme si to dát na automatiku, dneska se udělalo poměrně hezky, vrací se nám léto. No a předtím, než vyrazíme na cestu, no léto už se asi nevrátí, já si myslím, že už je možný, že to bude už definitivně babí léto nebo podzim. A vidíte, že
čerpadlo si tam něco dělá tepelný, ale ono se to za chvíli najede a začne to pěkně chladit. Já jsem vám tady chtěl ukázat ještě u Kony jednu věc. Zase říkám, předmětem tohohle videa není seznamovat vás kompletně s ovládáním. Mimochodem, co je tragický na Koně, tak to je vlastně navigace. Jo? Prostě vyhledat, kam chcete jet, tak pojedeme prostě Havlíčkova, jo? Takže vyťukáme, dělám to levou rukou, i když jsem pravák. Havlíčkova, jo, dobře, jakou Havlíčkovu tu znám, budem přemýšlet, jako to zná, tak teď si vyber, jo, Havlíčkova Kuřim, tak si vyberem Havlíčkova Kuřim, zadejte číslo domů, jo, tak zadáme 388, třetí krok, už to po druhý přemýšlí, čtvrtý krok, který musím potvrdit, nastavit jako cíl. Teď v podstatě zaplať pánu tady je odpočet, že po pátý to zmáčknout už nemusím, no a hurá, teď jsem dostal do navigace to, kam jedu, kolik mám aktuální dojezd, kolik mi zbývá baterky. Takhle, pro lidi, kteří nikdy nepřišli do kontaktu s Teslou, to není špatný, ono vás to odnaviguje, ale pro boha proč mám 5krát potvrzovat svoji volbu, že chci někam jet, to prostě to auto snad nemůže myslet vážně. Já teda v rámci natáčení videa klimatizaci teď vypnu, takže to jsem vám chtěl ukázat jednu špatnou věc, ale teď si ukážeme jednu dobrou věc. V nastavení auta v režimu EV, to znamená v tom režimu, kdy definujeme v podstatě věci, co se týče konfigurace toho elektromobilu, tak tady máme v podstatě nastavení limitního úrovně nabíjení, kdy to auto přestane nabíjet, zvlášť na AC, zvlášť na DC, takový specifikum Hyundai. To znamená na DC nabíječkách stejnosměrných mám nastaveno 100%, na AC nabíječkách teď taky 100%, nabíjel jsem. Asi by bylo rozumný pro tenhle ten typ akumulátoru auta to ACčko nechat na těch 80, nabíjejte prostě ne doplná a nabíjejte doplná, když někam jedete, to znamená klidně si to na tom ACčku na těch 100% dejte, ale v okamžiku, kdy budete vidět, že to vyjedete na DCčku, to dává smysl, když jste na cestách. Tak co je zajímavé, tady je volba nabíjecí proud. Tak ona to má zvlášť pro stacionární nabíječku, to znamená tu, co máte zabudovanou ve stěně, to ona pozná, jestli jedete za stacionární nebo s přenosný. Přenosná je ta, co je tady zabalená u toho auta vzadu v kufru, jak jsem vám ukazoval. A co je tady zajímavé, že můžete zvolit 3 rychlosti nabíjení. Maximální proud, redukovaný proud, minimální proud. To znamená, to auto si samo volí na základě toho, co nabízí ta nabíječka, jestli využije maximum toho z toho, nebo redukovaný, nebo minimální proud. Na co je to dobrý? Je to prosím pěkně dobrý pro solárníky, kteří nemají 10 kW, 20 kW ani 30 kW systémy. A byl jsem to i já, když jsem se solárama začínal, měl jsem 4 kW píky a ty 4 kW píky byly spíš teoretický, běžně jsem měl 2, 3, na to maximum se dostanete v ideálním osvícení, nesmí být moc velký horko, ty panely musí být ventilovaný a tak dále, je tam mnoha podmínek. Tak tenhle ten režim těch 3 typů vlastně je zajímavý pro ty, kdo mají doma soláry, chtějí to nějakým způsobem řídit a Kona je v tomhletom rekordman. Zatím jsem nenašel auto elektrický, který by umělo, a když tak mě dejte do komentářů poznámku, pokud víte o tom, že to nějaký umí líp. Co se týče redukce nabíjecího proudu. Kona je specifická v tom, že vy jste schopni ji jednofázově nabíjet již od 400 W, což je brutální minimum, každý elektromobilista vám to řekne. Samozřejmě 400 W budete to nabíjet 100 let, to je pravda. Jo, v okamžiku, kdy akumulátor má kapacitu, dejme tomu si to zjednodušme 64 kW, tak 400 W tam to budete nabíjet teda 64 děleno 0,4, takže hodně hodin. Nicméně ta poenta je, že ne všichni můžou ze svých solárů dát vždycky to, co to auto chce, a tenhle ten způsob přispívá k nějaký možnosti regulaci a nastavení té domácí automatizace, kdy jste schopni na těch 400 W začít a tomu autu postupně přidávat podle toho, co vlastně se u vás doma děje. Takže určitě hodně zajímavý. Odpovídá to modulaci PWM. PWM je Pulse Width Modulation, je to v podstatě způsob řízení
komunikace mezi vaším nabíječkou nebo EVSE jednotkou, prostě domácím boxem pro nabíjení a autem. To je modulace, která v podstatě kolik procent signálu se tam nabudí, tolik vlastně ta nabíječka tomu autu dává. A moje zkušenost je, že ta regulace začíná někde na signálu PWM 10%, úkony 9%. Jak regulujete míň, tak už neubývá ten proud. No a na těch PWM 9%, 10%, prostě na tom minimálním nabíjecím proudu, tak Tesla začíná jako v řádu kilowatů. Rozhodně ten nedostanete na 300, na 400 W. Samozřejmě záleží, jestli nabíjíte jednofázově nebo třífázově a to Kona umí mimochodem, umí jak jednofázový, tak třífázový nabíjení, o tom jsem nemluvil, umí nabíjet s palubní nabíječkou, v tomhle případě 2020 rok, premium výbava až 11 kW, to znamená z toho domácího wallboxu vám to vytáhne 11 kW výkonu. A na DC nabíjení, kde není potřeba měnit tu energii a vlastně jde přímo do baterek, tak tam reálně moje zkušenost na nabíječkách ČEZu Pražské energetiky jste schopni si šáhnout na 70 až 80 kW, což není super trooper, se s Teslou se to srovnávat nedá, ale rozhodně to není špatný výsledek. Takže rozhodně si myslím, že tady Kona nebo Hyundai neudělala chybu a že to je zajímavý. Takže zpátky k tomu nastavení, 3 způsoby vlastně ovládání úrovně. A to auto si vlastně samo řekne, že z toho maxima nabíječky redukuje, případně jde na nějaký minimum. A je to hodně zajímavý, doporučuji prozkoumat tohleto pro ty, kdo by chtěli řešit nějakou automatizaci a řešit nabíjení nějakým způsobem ze sluníčka. Protože to smysl dává. Tak jo, takže to asi k věcem, který za mě na Koně zajímavý jsou. Když tak mě můžete dát vědět. A vzhledem k tomu, že tohle je dnešní první video, tak já se ještě ozvu z cesty, ještě vám udělám nějaký záběry za jízdy, ale je to pro mě tak trošku nová věc, jakým způsobem jet a soustředit se na to ještě, co natáčím, ale zkusím to. Hlučnost u Kony je poměrně rozumná, neříkám, že patří ke špičkám, že to utlumí kde co, ale rozhodně si na tom dali záležet, i co se týče teplotního komfortu v tom autě, to nabízí rozhodně nadstandard, takže za mě vlastně celková jako velice dobrá spokojenost, když bych to porovnával s tím S-Kem 2.15, nedá se to úplně porovnávat, jsou to jiný auta, jiný třídy aut a tohle Kona je o 5 let novější, mladší auto, takže samozřejmě svým způsobem má řadu vychytlanějších věcí, ale všechno, co bylo zajímavé a co mě na tom autě imponovalo, tak jsem vám řekl a vlastně mě bude chybět. My jsme se doma úplně nedohodli, že bychom měli 2 elektroauta, což by bylo ideální, takže Kona jde do dobrých rukou mých velice dobrých kamarádů, zdravím, a doufám, že si ji budou užívat jako druhý vozidlo pro městský, příměstský ježdění, ale tohleto auto se nebude stydět vyrazit třeba na Slovensko nebo na dovolenou do Itálie, prostě vám ujede 400 km úplně v pohodě mezi nabíjeníma a samozřejmě ano, a není to Tesla, to znamená, nemůžete počítat, že to dobijete 200 kW, takže nějaký časy na to dobíjení tam budou potřeba, ale na to, že to je auto úplně v jiný cenový hladině než Tesla, tak si myslím, že se to Hyundai povedlo. Ještě bych přidal poslední zkušenost, servis. Kona má servis řešený dobře, jako celý Hyundai, prostě si najdete servisní tým, objednáte se na daný čas, s autem prostě přijedete, oni udělají, co je potřeba, auto vám vrátí. Samozřejmě má to nějaké nevýhody, u Hyundai obecně, aby byla držená záruka, musíte každý rok na ty garanční prohlídky, to znamená, počítejte s tím, že to něco stát bude, v tomhle Tesla zůstává pořád unikátní, že když nemáte poruchy, jezdit nikam nemusíte. Nicméně, když to zase porovnám, u Tesly je poslední dobou k množství aut a množství jakoby obecně bouraček, nehod a věcí, co se dějou na těch autech, tak čím dál tím horší se do té Tesly na ten servis dostat. Nemluvě o tom, když už se tam dostanete, jak dlouho na to čekáte,
říkáte a potom vlastně i tím, jak toho mají hodně, tak ne vždy bývá úplně klid si ty věci vyříkat s tím předávacím technikem a panuje občas chaos. I když samozřejmě Tesla jede teď přes tu aplikaci, hodně se to změnilo, všechno si to vykomunikujete, oni vám když tak napíšou, vy na to reagujete, je to interaktivní, tady určitě Tesla palec nahoru, ale na druhou stranu, kdo je z nás dneska happy čekat na servis, když se nám něco stane nějakou delší dobu v řádu týdnů nebo měsíců. Takže Hyundai servis dobrý a určitě se toho nemusíte bát a myslím, že to mají i za docela rozumné ceny, co můžu posuzovat, co jsem tady odservisoval, staví se ke svolávačkám, ke garančkám a vlastně je tady ještě jedna věc, kterou jsme nezmínili a ono se to vždycky ukazuje, to je vlastně BlueLink, to je konektivita toho auta a propojení s vnějším světem, kdy máte možnost mít na mobilním telefonu, tak samozřejmě jako u každého elektroauta aplikaci, která vám pomůže to auto monitorovat a vzdáleně ovládat, povolit jízdu, zatopit, vychladit, zapnout si nabíjení, odemknout někomu, takže ani v tom Hyundai určitě není pozadu. Jenom je to zase takový specifický a nesmíte to s tou Teslou srovnávat. Tak jo, ukážeme si něco z jízdy, tak jdeme na to. Tak já vás znova zdravím, už jsem ovládl kameru a už jsem se dal na cestu, takže v zásadě elektromobil jako každý jiný, nicméně tak trošku plně jako každý jiný. A jak jsme to probrali v tomhletom videu, tak to má nějaký svoje specifika a když se zaposloucháme trošku tady samozřejmě slyšíme vzduchotechniku, ale jinak ta jízda toho auta je rozumná. Jo? Kona ani nepřichází s nějakýma velkýma pneumatikama, 19 to nemá, 21 taky ne, takže ušetříte případně za pneumatiky a pro zdejší jaksi pole působnosti a zdejších českých silnic to není vůbec nic špatného. Čím větší kola, čím menší komfort, počítejte, že zažijete, protože každá díra je svým způsobem zná. Tak. Je to prostě zajímavý vozítko a samozřejmě nabízí 150 kW instantního výkonu, což byste mohli říct, že co to dneska vlastně jakoby je, že jo, a to prostě zvládne každej. Jasně, není to Tesla, nemůžeme se s tím porovnávat, ale jezdí se s tím opravdu dobře a když se na to člověk zvykne, myšleno, každý auto potřebujete vždycky znát, to znamená potřebujete tušit, jak se ovládá, na co je citlivý, na co není citlivý, tak zážitky z jízdy z Kony určitě jsou fajn. No, jak vidíte, tak tady trošku samozřejmě bojuju s tou kamerou, a protože jsem youtuber začátečník, takže na nějaké natáčení úplně nemám ještě ten správný grif a co si budem, ono by to asi chtělo trošku i jinak nastavit. Každopádně ten projev toho auta je velice kultivovaný a zajímavý. O čem jsme ještě nemluvili? Já si myslím, že jsme ještě neprobrali, jakým způsobem vlastně Kona tady oslovuje svoje zákazníky, respektive kde se ty auta vyrábí. Jsem už zmínil, že vlastně od nevím přesně kterého roku, myslím si, že od roku 2020, ale možná se mýlím, vlastně Konu přináší zdejší továrna v Nošovicích, to znamená tady u tohohle konkrétního vozidla v COC listu najdete napsaný, že vyrobili Nošovice. Každopádně ten konkrétní kousek samozřejmě není český auto, je to dovoz z zahraničí, ze západu. Jestli se v tomhle případě nepletu, tak je to německý dovoz, to znamená, to auto jezdilo nějakou dobu v Německu a potom bylo sem importováno. Těch aut seženete řadu a samozřejmě je to potom problematika, jak správně vlastně koupit ojetý auto
tak aby to bylo bezpečný a tak abyste na tom neprodělali a nekoupili nějaký vrak. To si povíme když tak někdy příště, nicméně i na YouTube je spousta odborníků a lidí, kteří vám s tím jakoby rádi poradí, takže není to taková katastrofa. Samozřejmě musíte to auto prověřit, podívat se, jestli nebylo bouraný, lakovaný, jaký případně problémy mají. Tady konkrétně u téhletý Mojikony žádný problém v podstatě nebyl. Měl jsem ji na svolávačku na výměnu chladící kapaliny v akumulátorovém okruhu, což není úplně levná sranda, ale nevím, co tam Hyundai měl, musel s tím nějakým způsobem naložit a vlastně to celý vypustili a měnili to za čistou kapalinu, takže to nějakým takovýmhle způsobem. Jinak v podstatě jsem měl ještě problém, že mě dole u toho tunelu tady pod přihrádkou nefungovalo vlastně to rychlé nabíjení mobilu, ani ta 12V zásuvka. To jsem zjistil hned, jak jsem to auto přebral, jak jsem ho dovez domů a vlastně závěr byl, dejte to do servisu, je to ještě v záruce, takže zkušenost, dal jsem to do servisu a v rámci záruky za 0 korun mě to Hyundai opravil. Zřejmě typoval bych to, že to byl nějaký výrobní problém, protože se tam nejednalo o přehořelou pojistku, což by každý typoval a řekl by, hele, to je jasný, tak já jsem to samozřejmě rozdělaný, hledal jsem to pojistkama, to nebylo, takže to typuju na nějaký wiring, ono se to občas stává, anebo možná nějaká porucha toho předchozího majitele, každopádně nebylo to označené jako uživatelská vada nebo chyba a bylo mi to teda opraveno úplně jakože bez nějaký nutnosti cokoliv platit, což jsem byl moc rád a což jsem byl happy. Což samozřejmě každýho řidiče potěší, když dáte auto do servisu a oni vám ho opraví a nemusíte nic platit. No, takže to asi z pohledu servisu a z pohledu toho, co to auto umí a neumí. Je to vybavený systémem eCall. Dneska už myslím všechny evropské auta to mají nakázaný, ale je to v podstatě tady takový gombík nahoře ve stropě, SOS tlačítko, který normálně v případě nehody vás spojí s dispatchingem eCallu, můžete si zavolat pomoc. Samozřejmě ty auta na to mají napojený i ty elektronické systémy, to znamená, jsou schopni dneska přivolat složky IZS úplně bez toho, aniž byste cokoliv mačkali. To si když tak povíme někdy příště v nějakým jiným videu, protože jedno z mých hobby, který dělám, je, že jsem i dobrovolný hasič. Zajímá mě, jak můžu lidem pomáhat a samozřejmě se zajímám i o ty technologie, které naopak pomáhají lidem. Takže tohle je jedna z věcí, která je určitě zajímavá a pokud není zneužívaná, tak je dobrý o ní vědět a dneska ty auta v podstatě to mají jako vybavení takzvaný pasivní bezpečnosti, že vás nějakým způsobem zajistěj a pomůžou vám. Tak jsme se vyhnuli šílenému motorkáři, který jel na skútru závratnou rychlostí asi 30 km/h. Motorkářům zdar. Mám je rád, sám taky jezdím na motorce, ale občas, když někdo vyjede jednou za rok a je na tom roztřepaný, tak to není úplně vončo. Takže teď jedeme zhruba 100 km rychlostí, můžeme si tady zapnout ten režim v podstatě toho cruisu, jo? Nevyhovující podmínky SCC, protože se něco nenačetlo, něco se mu nelíbí, to se občas děje i u Tesel. On si musí v podstatě v zásadě chytnout pruhy a vy nesmíte mít v určitý moment sešlápnutý plyn, to znamená, musíte nějakým způsobem vyhovět těm jeho podmínkám, aby se ten režim vám podařilo aktivovat. Tak samozřejmě dneska natáčím video, tak mě to nepůjde, jinak už mě tady drží asistent jízdy v pruzích při té 100 km rychlosti. Jo, samozřejmě už jsem ho měl zapnutý, jo, tak proto nešel znova. Teď mě drží, vidíte 104, já v podstatě jenom budu jemně korigovat volant a vidíte, že on se sám drží v jízdním pruhu, ve kterým jedem, takže žádná velká věda, hodně podobný vlastně systém, když se podíváte na tu palubku, svítí tam 3 zelené ikonky, auto v jízdních pruzích, volant a eko, tak volant je, že on točí volantem, jak vidíte, tak točí sám, já se nějakým způsobem v podstatě
neparticipuju, akorát nepouštějte volanty, to úplně stejný jako u Tesly, hlídá vás, jestli na tom volantu máte ruce, jestli mu kladete nějaký odpor. No a v tomhletom režimu bych to srovnal s Tesla Autopilotem, je prostě to SCCčko, Smart Cruise Control pravděpodobně nastavený tak, že zvládá v podstatě udržovat adaptivním tempomatem odstup od předchozího vozidla a zvládá nějakým způsobem za mě řídit a udržovat to vozidlo v jízdním pruhu. Samozřejmě to není samospásné, že by to fungovalo 100%, protože když vám tam někdo vjede, tak ten systém samozřejmě rozhodí, ale řekl bych z toho, co jsem s konou najezdil, je to takový příjemný a bezpečný ježdění. Jo, vidíte, nepouštějte volant, tak jsem ho musel trošku postrčit, protože jsem byl, takže v tomhle smyslu ti z vás, kdo třeba o tom přemýšlejí, že by šli do elektrického auta, není to doménou čistě elektrických aut. Dneska samozřejmě tohleto umějí i spalováky, ale je to jako hrozně příjemná vlastnost aut tím, že jsou nějakým způsobem chytrý, tak vám dovedou ulehčit nějakou energii v tom, že se tolik nemusíte soustředit, můžete se na tu techniku spolehnout a zvlášť při delších jízdách je to neoceňovaný společník. Tak tady v podstatě jsem přepnul na dashboard rádio mám teď schválně stlumený, ale zapnul jsem v něm subdashboard, baterie a dojezd, že mi to zobrazuje v té pravé kartě informaci o tom, no, vidíte, už zase se přihlásil, že moc pouštím volant. Takže v tomhletom ohledu to auto je přehledný, samozřejmě ten instrument cluster, to, co je tady u volantu, je to prostě doménou vozidel. Já jakýkoliv auto, kromě teďkonc Tesly, kterou doufám budeme mít, tak prostě to ty auta má a zobrazuje vám to nějaké informace duplicitně, nicméně je to věcí nastavení a komfortu, si myslím uživatele. Myslím si, že to je jakoby na vás, jakým způsobem si to auto nastavíte a že není úplně žádný způsob, který je jasně definovaný, že je ten jediný správný. Tak, to, co už tady to auto teďkonc neumí, je autopilotovat do odbočky, takže já jsem začal blikat, protože tady uhybáme a samozřejmě už jsem si převzal kontrolu, protože už jsem nechtěl ten adaptivní tempomat nebo to SCCčko, aby za mě nějakým způsobem řídilo. Takže já jsem mluvil o těch konách, respektive o té mý zkušenosti s tím, co od toho očekávat, co od toho neočekávat, na co to trpí, netrpí. Hele, co to má úplně perfektní, zase jedna z výhod je osvětlení, má to ledkový reflektory, nejsou to úplně matrixy a nicméně dělá to světlo velice pěkný a dá se to samozřejmě nastavovat podle toho, jak máte to auto plný a vyhovuje to těm podmínkám, o čem jsem začal mluvit, co je fajn vlastnost, je vlastně auto beam, to znamená ty dálkový světla, to má řízený kamerou, která je tady z vnější strany pod zrcátkem a ta kamera dovede poměrně velice přesně a dobře rozeznávat protijedoucí vozidla, takže automatický dálkovky Ukony bych hodnotil známkou v podstatě kriticky asi 1 mínus. To je nějaký mínus snížení je, protože jsem zažil i jiný vozidla a myslím si, že Tesla to má softwarově hodně vymakaný, tak ona je vidět, že to není úplně to stejný, to znamená algoritmus jiný, ale je to velice spolehlivý a je to zase velice pohodlný. Prostě zapojete dálkovky na auto, neřešíte a samozřejmě jste řidič, takže to korigujete v okamžiku, kdy mám tendenci to svítit na dálnici proti jedoucím vozidlům. Prosím vás, přátelé, motoristé, nedělejte to, nesvíťte nám, co jedete proti vám na dálnici do ksiftu, fakt se to nedá. Já nevím, že lidi nemají v podstatě v tomhletom ohledu rozum, ale je to jako potom psycho, to auto to samozřejmě nepozná úplně, jo, a není to jako příjemný. Každý se spolehá na to, že ono je to samo, to je jak problematika denního svícení. Přijde déšť, přijdou mraky a všichni svítějí jenom vzadu, protože v pohodě
Možná teda jenom vepředu, vzadu vlastně ne, protože v pohodě, protože prostě proč bych svítil, to auto má autorežim, že? Vím, že to auto není tak chytrý a nepozná, že přišly bouřkový mlaky a je déšť a je temno a že nejste vidět, takže my jsme mohli tady vést dlouhé diskuze. No, takže teď už jsme se dostali z nějakého toho jakoby příměstského provozu 110 do nějakého toho provozu městského, kde v podstatě to auto je jako na město vlastně dělaný. Teď vám zkusím ukázat, 16,5 km ujetých, mám zapnutou klimatizaci, 12,5 kW na 100 km. Ujeli jsme prostě kousek, ale věřte mi, že ten vzorek je podobný, i když se ujede 200 kiláků a i když se jezdí na té dálnici na tu Prahu. Tam to samozřejmě není spotřeba, kterou bych řekl při referenční rychlosti 160, je to prostě, já jezdím na dálnici 122, takže pokud pojedete 122, dostanete se s tou spotřebou pod 15. Pokud byste to honili, tak samozřejmě to potom bude růst výš, protože vám s kvadrátem rychlosti rostou jízdní odpory a je to podle mě zbytečný, já vím, tak každý z nás si to užívá jinak. Někdo má rád, že jede v podstatě svižněji, někdy k tomu jsou nějaký důvody, ale můj osobní názor je, že to člověk neuspěchá, že těch 5 minut, 3 minuty, minutka, 10 minut, co ušetříte, nehraje v lidském životě roli a zase jako dobrovolný hasič vám můžu říct, že potom často vydáváme s kolegy ty dopady toho, co se děje, když se spěchá, že to za to jako nestojí. Takže nespěchejte. Tak jo. To je pravděpodobně ode mě z mýho dnešního videa na téma Kona Electric, rok výroby 2020, 67,5 kWh baterka. Asi všechno. Ještě před tím, než se rozloučíme před koncem, tak vám řeknu ještě jednu zajímavost, kterou jsem vypozoroval u Kon, respektive u Hyundaiů. Mají daný výrobně takzvaný buffer nahoře. Buffer je v podstatě uživatelsky nevyužitelná část baterie toho elektromobilu. A ten buffer je u té Kony, myslím, přesně 3,5 kW, protože 64 je ta uživatelsky využitelná, konstrukčně 67,5, takže 3,5. A Kona dělá to, že co se týče zdraví baterie, tak měří vlastně tu kapacitu tak, že vlastně jakoby ignoruje svým způsobem ten buffer. To znamená, jestli jsem to dobře pochopil, a když tak mě můžete opravit v komentářích, protože nemusím mít patent na rozum, tak oni v podstatě tu bufferovou část energie nepočítají nebo respektive ta nejde využívat, a dokud nepočítají do té kapacity toho akumulátoru, jinými slovy, reportují vám 100% zdraví baterie do té doby, dokud vám nezdegraduje ten buffer. To znamená matematicky 67,5 minus 3,5, tak dokud to auto má reálnou kapacitu 64 kW, tak vám hlásí 100%, protože oni berou jako těch 100% těch 64. Jo, takže u Hyundaiů, u Kon je dost častý, že vidíte, že SOH, to znamená State of Health, baterie je 100% z diagnostiky, každý servis to vyjede 100%. Tady nějaká paní evidentně nechápe, jak se řadí. No a to je to, že vlastně jakoby u Kon to nějakou dobu trvá. Já když jsem ji kupoval před tím rokem, to znamená 2024, 4letý auto, mělo to SOH 100%. Teď kdyby jsme to dali na měřák, pravděpodobně odhaduju 98-99% přirozená degradace. Každému v tom elektromobilu prostě ta kapacita nějakým způsobem ubývá. Mimochodem je to zase separátní téma na diskuzi, záleží, jakým způsobem se zachází s tou baterií, jakým způsobem se o to zdraví toho svého autíčka staráte, tak u těch Kon v podstatě je to jakoby oddalování toho reálního reportování. Myslím si, že zase v tomhle tom je jedinečná Teslica, která dovede upřímně říct i měsíc po prodeji vozidla, že už zdegradovala. Prostě Hyundai to nějakým způsobem nedělá. Když tak mě můžou inženýři od Hyundai napsat do komentářů proč, nebo od toho můžu přijet natočit nějaký video. Každopádně není to žádná vada, není to
jako nic špatného, jenom je to divný, že potom, když ty auta postavíte vedle sebe, tak se musíte naučit ty specifika toho, jak tomu vlastně jakoby rozumět a jak to číst ty informace, protože to není jednoznačný a není to nějakým způsobem daný, jako že by to bylo prostě sjednocený pro celý ten autoprůmysl a trh. Tak jo, já vám moc děkuju, jestli jste to vydrželi dokoukat až do konce. Tady vám dám ještě nějaký záběr a jak je to při 77 km/h v koně. Díky moc, jestli jste se dokoukali až sem. Já obecně zkouším tu tvorbu, budu moc rád za vaše zpětné připomínky a nějakou konstruktivní kritiku, protože cílem je samozřejmě ty videa zlepšovat a hlavně předat na vás nějakou energii, nějaké informace. No a popřál bych vám, zůstaňte v bezpečí, mějte vaše elektromobily rozumně nabité, no a hlavně jezděte safe, ať v podstatě nemáte nějaký problémy a přeju samozřejmě i hodně zdraví a díky všem. Tak jo, mějte se hezky, ahoj.